Ahoj, zdravím opět všechny, tady Anet. Um, v minulém videu jsem uh, povídala už o oligopolu jako o tržní struktuře a dneska budu určitě pokračovat, ale ještě než začnu, tak vás zase poprosím určitě o like a taky napište pod video nějaký komentář a taky klikněte na tlačítko odebírat. A můžeme tady začít. Tak uh, vlastně v minulém rolu jsem probírala um, takové modely uh, duopolu, uh, například Kounotův model, kde uh, vlastně máme um, Homogenní produkty uh, u těch firm v oligopolu. A také uh, tam vlastně šlo o to, že uh, ty další firmy nereagovaly na změnu vlastně výstupu nebo změnu ceny uh, toho vlastně druhého, naš, jako by našeho konkurenta. Ale uh, dneska si ukážeme modely s odhadovanými reakcemi konkurentů i potom s diferenciovaným produktem. Tak, um, Nejdřív bych určitě, samozřejmě i tyhle modely s těmi reakcemi, je to potom opravdu ta ekonomická realita, takže tam to bylo spíš taková jako povídání, když kartel, to je taková spíš jako dohoda, že jo? ale tady to už bude vyloženě soutěž. Tak, co se týče třeba toho Kornotova modelu, tak tam bylo vlastně uh, ta reakce, tam bylo jenom teda, je to Duopol a bez té reakce teda té druhé firmy. a Říkala jsem, že to jako není moc běžné a když teď jenom opravdu na chvilku. A uh, vlastně je tam i Stackelbergův model takzvaný oligopolu, A to je právě duopol s reakcí firm. Takže je to, je to vlastně uh, analogie toho kournotova modelu duopolu, akorát, že je to právě k, s tou uh, reakcí. A uh, ten ale nebudem, nebudu ukazovat na grafu. Uh, uh, tam jde vlastně o to, že uh, v tom Sacobergovém modelu teda, že uh, tam je důležité správně odhadnout toho konkurenta. O to tam vlastně jde. Že uh, vy jako firma, uh, která uh, Lépe odhadne toho svého konkurenta, vlastně ta z těch dvou firm, tak ta má potom ve finále vyšší zisk. Takže lepší odhadnutí nebo správné odhadnutí konkurenta rovná se vyšší zisk. Potom máme oligopol s cenovým vůdcem. A to znamená, že jedna firma v odvětví, která přebírá iniciativu při stanovení cen. A ty ostatní firmy ji potom vlastně následují, že tu cenu přebírají. A tomu se říká takzvaně dominantní firma. A je to tam potom i uh, vlastně barometrické cenové vůdcovství, ale ukážeme si teda dominantní firmu uh, tady na grafu, takže tady můžete vidět. A uh, tam jde vlastně o to, že. Um, Máme teda tu oranžovou, můžete vidět poptávku, jo? poptávka trhu, teda celkového, to je ta oranžová. Potom máme nabídku vlastně toho takzvaného konkurenčního okraje, takže o té ceny P3 jde nahoru vlastně ta modrá křivka. Je to součet teda mezních nákladů těch firm na tom konkurenčním okraji. A ta dominantní firma vlastně má potom tu poptávku DD, tu růžovou, která jde dolů. A jde vlastně o to že uh, od vlastně toho bodu P2 do bodu B, tam je ten konkurenční okraj. A uh, od toho bodu B až do bodu C, tam je vlastně ta dominantní firma. Um, takže to znamená, že ta dominantní firma určí nějakou cenu a ten konkurenční okraj ji potom následuje. To znamená i, že ona vlastně by měla optimální výstup k VD, kdy má cenu PD a potom konkurenční okraj by teda vlastně měl to k VKO, ten výstup, ale celkově je ten výstup k VT, které je v té stejné cenové linii jako ta cena právě té dominantní firmy. A od té ceny P3 dolů, kdyby právě byla ta cena až po té o P3, tak tam by ty, ten konkurenční Okraj vlastně nemohl vůbec vyrábět nebo mít ten výstup, protože by byl vlastně ty samozřejmě mezní příjmy by byly pod těmi náklady, ale co se týče potom uh, té dominantní firmy, tak tam má potom stejnou tu křivku toho P3 dolů, jako je vlastně ta uh, křivka toho trhu. Což znamená vlastně, že ona by potom uh, vyráběla sama. Kdyby měla opravdu takhle uh, nižší až tu cenu, tak by tam vyráběla jenom sama, ten konkurenční okraj by nemohl mít žádný vlastně zisk. Tak, co se týče vlastně jako té reality potom, tak ty dominantní firma, například můžeme si představit firmu Coca-Cola jako dominantní firmu s, vlastně s trhem nealkoholických nápojů, ale teď nemyslíme opravdu jako jenom tu kolu, ten černý nápoj, tam máme třeba Coca-Cola Pepsi, ale opravdu ta Coca-Cola je vlastně firma, která vlastní hodně takhle těch značek těch nealkoholických nápojů, takže ona je taková jako dominantní a potom ty ostatní přebírají vlastně tu cenu. V České republice například můžeme si představit trh s energiemi, tam máme dominantní postavení Česu, že jo, a samozřejmě máme tam další dodavatele, ale ten Čes je taková ta dominantní firma, je samozřejmě um, v očích zákazníků, takže takže třeba všechno takto. Tak dále bych se přesunula už k tomu diferencovanému produktu, protože teď to bylo opravdu homogenní, třeba energie, že jo, to je úplně stejná, takže tam potom záleží opravdu na té ceně a možná kvalitě uh, nějakých dodatečných služeb. Ale diferencovaný produkt, uh, vlastně, uh, tam máme model se zalomenou poptávkou, křivkou. Ukážeme si hned uh, na grafu. Můžete vidět tady. A tam jde vlastně o to, že um, um, pokud jedna s firem oligopolu sníží tu cenu, tak učiní i ostatní firmy oligopolu. Ale pokud ta jedna s firem přistoupí ke zvýšení ceny, ostatní firmy tento krok nenásledují. Samozřejmě v realitě se můžeme setkat i s tím, že následují, ale tady ten příklad je, že, že vlastně nenásledují, pokud se zvýší. Takže můžete vidět, že vlastně um, potom máme. Máme teda tu poptávku potom taková ta přerušovaná je ta iluzorní. Takže to znamená, že kdyby takhle byla jako uh, hodně elastická, skoro rovná, tak potom už vidět to Dčko jako samotné, kdyby nereagovaly ty ostatní firmy na to snížení té ceny. Ale oni reagují a potom ta realita je taková, že v tom bodě asi to zlomí, a je to potom to D s čárkou takhle jde dolů a je tedy tím pádem méně elastická. Uh, protože i ostatní firmy teda reagují na tu, na tu první firmu a sníží také cenu. V tom případě tady máme právě uh, zalomenou, nebo takhle přerušený, přerušené té mezní příjmy, které nám klasají, potom se to přeruší a potom takhle jdou zase od A můžete vidět, že i ty mezní náklady vlastně se nedotýkají těch mezních příjmů, takže tam je jako těžké celkem odhadnout ten optimální výstup uh, toho oligopolu, ale v tomto případě můžeme počítat s tím, že to zhruba ten teda bod A, kde se to potom jako takhle láme a je to teda výstupková jedna, kde tam i navazuje vlastně ten, vlastně ten mezní, mezní příjem. Tak, takže to je toto a vlastně teď bych se chtěla přesunout už k poslední části, nebo ještě teda potom je, je ještě jeden takový příklad, ale co se týče právě toho oligopolu. Uh, tak nejlépe se to popozuje na takzvané teorii her. A teorie her, tam jde o to, že každá firma vlastně na tom trhu oligopolním má vlastní uh, určitou strategii a uh, musí vlastně počítat s tím, nebo odhadnout, právě to, o tom odhadu, co udělá ten její konkurent. Ale není to jako, že je jednorázové, že bychom odhadli, uh, můžeme si to představit jako šachy. Kdy hrajete šachy a uh, vlastně uh, předpokládáte, když uděláte nějaký tah, jaký ten váš konkurent udělá tah. A samozřejmě několik tahů dopředu přemýšlíte už. A tady to je právě taková analogie s tím. Uh, je to podmín, jsou to podmínky jako duopolu, takže dejme tomu, že máme firmu A a firmu B. A máme tam vždycky hráče, strategie a výsledky. A můžeme to buď to vlastně vyznačit um, v případě uh, vlastně, uh, my se budeme věnovat jenom výplatní matici, to znamená payoff matrix A ten vám ukážu hnedka tady. A jde vlastně o to, že tam e, taky je takzvaná nešová rovnováha. Takže nešová rovnováha, vám přečtu jenom definici, e, je taková kombinace vzájemných očekávání firm týkajících se jejich strategie, kterou žádná z firm nemá zájem měnit, ani poté, co byla strategie každé s firm odhalena. A e, vlastně e, můžeme považovat za nešovou rovnováhu. Máme tam buď to kooperující a nekooperující firmy vlastně. A tady na té payoff matrixu, na té výpadní matici, můžete vidět vlastně strategie firmy, kde máme nějakou teda dohodu. A když ty firmy kooperují a když teda uh, vlastně nekooperují. Takže strategie firmy, dodržet, nedodržet. Takže můžete vidět, že když obě firmy dodrží tu dohodu, tak uh, budou mít vlastně ten výnos, ten výsledek 5 na 5. Pokud ta první firma dodrží, druhá nedodrží, tak to bude 3 na 6. Pak zase obou straně 6 na 3. A pokud obě nedodrží, tak budou mít vlastně výsledek pouze 4 na 4. Takže tam jde o to vlastně v té teorii her, že potom do budoucna se třeba vyplatí těm firmám třeba spíš jako určitě spolupracovat nebo jako neporušovat, už když už mají nějakou dohodu, tak ji jako neporušovat. Protože samozřejmě se to opakuje, není to jako jednorázová strategie, ale samozřejmě počítáme s tím, že ty naši konkurenti že s nima budeme vlastně soutěžit dlouhodobě, takže o to tam jde potom. A tomu se říká nešová rovnováha vlastně. Tak a poslední věc, kterou tady pro vás mám, ještě takzvané vybilovatelné trhy, to můžete vidět tady na tom grafu a tam jde o to, že vlastně um, se to podobá, uh, ty vybojovatelé na trh nebyly Contestable market, je to Contestable Markets, kde vlastně tady v tom případě jsou tři firmy a uh, je teda jedna poptávková křivka D, ale v dlouhodobém samozřejmě um, horizontu mají tendenci k nulovému ekonomickému zisku, protože opravdu uh, si vybojovatelné souvisí s tím, že opravdu je tam omezený počet a kdyby vlastně měl potom nějaký větší ekonomický zisk, tak by to přelákalo firmy, ale tam ty ostatní by už vlastně uh, se uh, nemohly uživit, protože tam ty zase by snížily cenu a je to furt takhle uh, dokola a toto se po, po uh, vybojovatelné trhy se podobají spíše uh, dokonalé konkurenci potom. Tak, já doufám, že jste si z toho něco odnesli a v příštím videu se budu už věnovat alternativním vlastně cílům firmy, protože firma určitě nemá za cíl pouze jenom maximalizaci zisku, to zlaté pravidlo, ale jsou i další alternativní cíle a ty si právě řekneme v příštím videu. Tak vám moc krát děkuji za pozornost a mějte se zatím krásně. Zatím, čau!